Haleluja. Poslouchej, nemůžeme se nikdy ničím chlubit. Haleluja. Protože náš tým chvala uctívání, který je velmi pružný, haleluja, tak on zkrátka je darem Boží milosti. Haleluja. A úplně všechno. Poslouchej, to, že tato církev pořád tady je v tomto našem malebném městečku, jak se to jmenuje? Dobříš, výborně, díky. Haleluja, je to pod Brdama, je to podbrdské městečko, haleluja. To, že tady je tato církev, víte, co to je milost Boží. To není zásluha nějakého člověka, to není zásluha skupiny lidí, to je Boží milost, haleluja. Nazar Jaro, ahoj. Protože všechno to, haleluja, co obstojí a co, haleluja, chválí Boha, tak to je Boží milost. Haleluja. Víš, co je charakteristické pro tuto církev? Že ona chválí Boha. Haleluja. Tato církev je složená z nádherných lidí, kteří jsou Boží děti a oni chválí Boha. Haleluja. A víš, pro co byl člověk stvořen? Proto, aby znal Boha a potom, co ho pozná, aby ho chválil. Haleluja. Haleluja. A jak chválíš Boha, tak víš, co se děje? Ty poznáváš Boha a jak poznáváš Boha, ty se stáváš člověkem, který počítá s Bohem, pro kterého začínají být věci, které pro něj byly dřív nemožné možnými. Haleluja. Není to o lidském výkonu, je to o tom, že člověk chválí si Boha, je mu vděčný, poznává ho a jak ho poznává, tak on se stává úplně jiným člověkem. On se stává člověkem, který už nepočítá s tím, co zdědil po rodičích, ale co zdědil po svém stvořiteli. Haleluja v Kristu Ježíši, sláva Bohu. Mně se líbí, že ve mně jsou nebeské geny po mém otci v nebi. Haleluja, haleluja. Já si užívám i ty geny po mé mamince, po mém tatínkovi, je to skvělý, je to, haleluja, Boží plán, aby každý jsme byli trošku jiný, aby v každém z nás bylo namixováno trošku z mámy, trošku z táty, trošku z dědy, trošku z báby, z babičky, haleluja, haleluja, ale víš, co se stalo ve tvém životě, když jsi se znovu narodil, tam natekla plná dávka nebeských genů po tvém nebeském otci, že ty jsi jeho dítě a to je totální nebe na zemi. Haleluja. Mně se líbí, že Bůh nepracuje s tím starým. Haleluja. On pracuje s tím novým. S tím novým stvořením. Haleluja. A já jsem nadšený člověk z jednoho důvodu, že Bůh si nepotřebuje dotovat, haleluja, svoji lásku, svoje plány lidskou láskou a lidskými plány. Haleluja. A ty se nepotřebuješ nikdy dívat dozadu. A apoštol Pavel řekl, na ty věci, které jsou za mnou, já zapomínám, k těm pak, které jsou přede mnou, úsilně chvátám, k cíli běžím, k odplatě svrchovaného povolání v Kristu Ježíši. Haleluja. A já jsem, haleluja, nadšený z toho, že ty jsi v určitý moment svého života tady na zemi udělal ohromně tlustou, neprůstřelnou zeď za svojí minulostí. A to bylo v moment, kdy jsi přijal Ježíše, protože Bible říká, že kdo je v Kristu, je nové stvoření, staré věci pominuly, hle, všechno je nově učiněno, to říká Bible, a ty jsi se stal úplně novým člověkem, s úplně novými geny a ve svém duchu, ve své přirozenosti. A jak samozřejmě my víme, že člověk je duch. Je to tak? Člověk je duch, má duši a žije v těle. Jestliže člověk nerozumí této trojedinosti lidské bytosti, má guláš. Protože například Jan říká, že my, co jsme přijali Ježíše, už nehřešíme. A teď ty si řekneš, no jo, to je hezký, ale já jsem včera udělal něco špatného vůči Tomíkovi. Já jsem zkrátka mu řekl vole. A on je člověk. A tak jsem udělal hřích. Ty ne. A tvoje tělo. Možná tvoje neproměněná mysl to udělala. Ale ty jsi duch.
A je potřeba rozeznávat, haleluja, kdo jsi, a to vždycky, haleluja, upřednostit, haleluja, předtím, než co jsi byl. Haleluja. A ty jsi spravedlnost Boží v Kristu, ty jsi úplně nové stvoření a, jak jsem řekl, to staré pominulo. A my si nebudeme tady vyprávět nějaký báchorky nepraktický. Samozřejmě tvoje mysl zůstala úplně stejná, jako byla předtím, než jsi se znovu zrodil. Jenom tvoje podstata se změnila, haleluja, ale tvoje mysl i tvoje tělo zůstalo stejné, jako předtím, než jsi se znovu zrodil, ale haleluja, to nejdůležitější ve tvém životě se změnilo. To nejdůležitější ve tvém životě se změnilo. Tvoje přirozenost. Tvoje já se změnilo. Už to není já, ale už je to já s Bohem jsme jedno. Haleluja, ta stará přirozenost, ta říká já. A ta nová přirozenost říká, já s Bohem jsme jedno. A Bůh je větší a on je lepší a on je ten hlavní v mém životě. Haleluja, protože pro něho a skrze něho já jsem učiněn. A to je skutečnost. Haleluja, to je skutečnost, která se v tobě odehrála v den, kdy jsi přijal Ježíše Krista. A to ti dává křídla, to ti dává vidět věci úplně jinak, to ti dává, haleluja, nadpřirozenou smělost žít to, co Bůh do tebe vložil. Haleluja, víš, co je skvělé, že ty se nemusíš dívat okolo sebe, čeho by si se chytnul, ty se zkrátka díváš do sebe, co Bůh do tebe vložil. Víš, Boží plán je blíž, než si lidé myslí, Boží plán je ve tvém srdci. Protože ve tvém srdci žije Duch Svatý a Duch Svatý dokonale rozumí tomu, co říká Otec a on dokonale dokáže předat tvému novému srdci to, co je pro tebe aktuální, to, co je pro tebe od Boha. Haleluja. Jestliže člověk počítá s tím, co zvládne sám, nebude se, haleluja, lišit od toho, co žijí lidé ve světě. Protože lidé počítají s tím, co dokážou sami. A co dokážou třeba, když jim někdo pomůže. Když budu kopat základy baráku, řeknu, Pepo, pomůžeš mi, budeme to mít dvakrát rychlejc. Jo, vezmeme krumpáče, rukavice, lopaty a pojedeme. Haleluja, když to budu dělat sám, bude to trvat 3 měsíce, když si vemu Pepu, je to 1,5 měsíce a máme hotovo. Haleluja. Haleluja. To je pecka, nechat si pomoct. Ale lidé skrze ignoraci Boha, oni počítají jenom se svojí silou. A oni se strašně nadřou. A oni pořád se dívají, odkud by jim přišla pomoc. Oni pořád hledají pomoc. Kde mi kdo pomůže? Venku. Víš co? My jsme lidé, kteří nehledají pomoc venku, ale hledají pomoc tam, kde žije Bůh. A to je tvé srdce. On se tam nastěhoval. Ty jsi chrám Ducha Svatého, v tobě žije Bůh. Ty nejsi nějaký obyčejný člověk, ty nejsi obyčejná žena, obyčejný muž. Bible říká, že my jsme chrámy Ducha Svatého, v tobě žije Bůh, protože Duch Svatý je Bůh. Někdy lidi si říkají, tak Duch Svatý je jako i menší Bůh. Ne, Duch Svatý je Bůh. A Ježíš je Bůh. A lidé říkají, Ježíš to je anděl. A na ulici se s tebou hádají. Ježíš je anděl. Ježíš je Bůh. A on tě miluje. Řekneš tomu člověku. A v tobě žije Bůh, protože ty jsi chrám Ducha Svatého, ty jsi novozákonní chrám na Boha. Bůh už nebydlí v těch barácích, které postavili lidé, ale on se nastěhoval se svým personálem a se vším, co má. Haleluja do tebe, haleluja a do mě. On v nás bydlí.
My už nejsme v době, kdy se uctíval Bůh na jednom místě, v té svatyni svatých, haleluja, tam byla Boží přítomnost a v těch nádvořích byly ty kněží, hořil tam ten oheň a bylo to všechno koncentrováno na jedno místo, haleluja. My žijeme v době milosti, v době církve, kdy, haleluja, Bůh se stal součástí každého člověka, který ho přijal, který se mu otevřel, který uznal Ježíše za Božího syna, který uznal to, že Ježíšova oběť byla dostatečná, aby člověk mohl, haleluja, dostat nový život v jeho odpuštění a v jeho milosti. Haleluja. Sláva Ježíši. Takže ty jsi nový člověk a to je potřeba si připomínat. Protože tvoje hlava, ona ti nebude připomínat, že jsi novej, ale ona bude inklinovat k tomu, že ty jsi starej, to znamená, že nejsi schopen žít to, co je správné. Tvoje hlava ti bude svědčit o tvých starých selhání. Ona bude ignorovat to, že ty jsi úplně nový v Kristu. Víš, co se děje v životě člověka, když on přijde za Bohem a řekne mu, Bože, promiň, Bůh to všechno vygumuje a vůbec to neexistuje. A víš, co dělá hlava? Ona si hraje na něco většího než Bůh, protože ona ti to má schopnost a tendenci připomínat, že ty nemůžeš udělat tu věc, kterou ti řekl Bůh, protože ty si udělal tamtu a tamtu chybu, ale Bůh si to nepamatuje, on má schopnost zapomenout. Haleluja. A naše hlava potřebuje být trénována Božím slovem, potřebuje být seznamována s tím, že já nejsem hlava, já jsem nové stvoření v Kristu Ježíši a ty staré věci jsou pryč. A teď budeme do věcí, které tě moc a moc občerství. Haleluja. Bůh pro tebe připravil život, kde ty si užíváš nadpřirozenou smělost. Haleluja. A nadpřirozená smělost vyžaduje jednu věc, aby si zapomněl, jaký jsi byl. Lidé přemýšlí o tom, jaký byli, jaký jsou přirozeně a podle toho oni se rozhodují, co Bohu dovolí, aby v jejich životech udělal, co Bohu dovolí, aby skrze jejich život udělal. Lidé mají takový propočty a oni, když Bůh jim mluví, tak oni to všechno zkontrolují a říkají si, tak, tady tu věc já nemůžu dělat, protože minule jsem v tom selhal a nemám takovou smělost, jako mají jiní, abych to udělal. Ale to je chyba, protože Bůh ví, co ti říká. Bůh ví, co ti říká. Víš, co je skvělý, že se naprosto můžeš spolehnout na to, že Bůh vždycky ví, co ti říká. On nemá guláš, on není přepracovaný, on není takovej marný povzbuzovač, že on přehání. Víš, Bůh nikdy nepřehání, on nikdy ani nelimituje, on zkrátka říká pravdu. A ta pravda je přímo ušitá pro míru i na míru, haleluja, haleluja, ona je ušitá pro tebe, ta pravda. A ona počítá s tím, haleluja, že ty počítáš s novým stvořením, které je plné Boha a které už nepočítá jenom s přirozenou silou, ale která počítá s invazí Boží milosti a Boží slávy a Boží pomoci do tvého života. Haleluja. Je naprosto nádherné na chvilku zapomenout na sebe a dívat se na Boha. Haleluja, protože tobě najednou narostou křídla. Ty najednou začneš plánovat úplně jiných dimenzích svůj život. Haleluja. Ty začneš najednou vidět věci, jak jsi je dřív neviděl, protože jestli jsi spoléhal na svoji sílu, tak jsi narážel na jeden limit za druhým. Poslouchej, dám příklad. Začnu si plánovat, jak vypěstovat
funkční, nádhernou rodinu, kde budu šťastný já, bude šťastná moje žena, budou šťastné moje děti. A jak to začnu plánovat a počítat se sebou a se svojí schopností, haleluja, milovat a tak dále, tak já brzy skončím a radši se nevožením. Ale jestliže já vím, haleluja, že do toho nejdu já sám, ale že já už nejsem já sám, ale že já jsem já a Bůh, Bůh a já, no tak já, haleluja, můžu počítat s tím, že Bůh, haleluja, on naplní všechno to, co mně se nedostává, dobrými věcmi. Haleluja, sláva Ježíši. A člověk potřebuje zapomenout na věci, které zvládne sám, ale potřebuje se otevřít věcem, které mu říká Bůh. Protože Bůh to říká z jednoho důvodu, že on v tom bude s tebou. Haleluja. On v tom bude s tebou. A jestli jsi se někdy už dostal na místo, kdy jsi se divil tomu, co říkáš, co děláš a kde vůbec jsi, v tom pozitivním slova smyslu, tak to bylo ovoce toho, že ty jsi šel do věcí se svým Bohem. Haleluja. Jestli jsi ve svém životě prožil průlom za průlomem a dostal jsi se tam, kde jsi se přirozeně nikdy neviděl, tak je to z toho důvodu, že ty jsi se rozhodl, že do toho nepůjdeš sám, ale že do toho půjdeš se svým Bohem. Haleluja. A on je větší. Ten větší žije v tobě, než ten, který je ve světě. Jestli ty jsi viděl sebe jako nesmělého člověka, který je oběť okolností, tak to je naprostá lež, protože ty už nejsi člověk slabý, oběť okolností, ale ty jsi člověk silný, protože ve tvém životě něco přibylo. Ve tvém životě přibyl Bůh. To znamená, že ve tvém životě přibylo něco, co má naprostou nadvládu nad vším zlým. Haleluja, haleluja. Víš, že jsi neměl nadvládu nad vším zlým, když jsi žil bez Boha. Ale ty jsi pozval Boha do svého života a on tam začal žít, jak říká Bible, haleluja, a ty jsi dostal nadvládu ve svém nádherném Bohu nad vším zlým. A to má úžasnou moc naprosto změnit tvé rozhodování. Haleluja. To má úžasnou schopnost ve tvém životě, aby, haleluja, ty si dělal věci, které jsou smělými věcmi. Někdo lidé říkají, já jsem takový nesmělý, a oni to říkají takzvané falešné pokoře. Oni se tím trošku uklízejí do rohu, do kouta, protože je nebaví dělat věci nad jejich možnosti. A tak říkají, já jsem takový nesmělý, já na to nemám. A teď ti dám otázku, co když ti třeba Bůh řekne, že máš něco udělat a tvoje hlava ti řekne, že na to nemáš. Prosím tě, neopakuj věci po své hlavě. Zkrátka, víš co, řekni, já do toho jdu. Já do toho jdu, táto, s tebou. Já do toho jdu s tebou. Já do toho jdu, protože ty jsi se mnou. Ty jsi se mnou. A ty si ochutnáš takzvanou nadpřirozenou smělost. Haleluja, poslouchej. Přicházejí různé okolnosti, které se tě snaží stlačit a snaží se ti říct, na to nemáš. Ale poslouchej, neptej se okolností, na co máš a nemáš, neptej se svých zkušeností, na co máš a nemáš, neptej se lidí, na co máš a nemáš, ptej se svýho Boha, co je jeho plán pro tebe, protože nejde o to, na co Bůh má nebo nemá, Bůh je zkrátka stvořitel, ale jde o to, co je Boží plán pro tebe. Haleluja. Víš, u Boha není problém, u Boha není limit. Není to tam. Vy se směle smějou.
Haleluja. U Boha není limit. Tam vůbec nejde o to, na co máš nebo nemáš se svým Bohem. Tam jde o to, co je a není Boží plán pro tebe. Haleluja. A ty jsi býval možná nesmělý, anebo jsi býval přirozeně smělý, ale ani přirozená smělost člověku nedá možnost žít Boží plán. Haleluja. Víte, co je skvělé? Že spasení je pro všechny druhy lidí. A spasení má v sobě obsaženo to, že všichni lidé můžou být nadpřirozeně smělí. Nadpřirozeně smělý v tom, co Bůh pro tebe naplánoval. Nikdy nepřemýšlej tak. Já viděl tam toho věřícího člověka. On udělal to rozhodnutí. On šel do věci, která byla úplně strašně velká. Já bych na to nikdy neměl. Víš, kdo mluví tímto způsobem? Člověk, který nepočítá s Bohem. Tam ten člověk by taky na to neměl, to je jasný. A tam ten člověk počítal s Bohem. A ty se nech inspirovat tím, že on počítal s Bohem a vůbec se nesrovnávej s tím, co, haleluja, on dělá. Ty buď připraven užít si to, co Bůh má pro tebe. Haleluja. Řeknu vám teď jedno svědectví, který jsem slyšel včera na konferenci, kterýmu jsem se zasmál ze srdce. Byla taková boží služebnice, já ji nikdy v životě možná neviděl, možná jo, nevím, jmenovala se Rani Sebastian, nějaká boží žena, skvělá, perfektní, taková prakticky věřící, děli se skrze ní zázraky a užívala si Boha a byla taková výrazná, jestli o ní něco chceš vědět, tak to zjistí a pak mi to řekni, já o ní toho moc nevím. A ona jednou se modlila, říkala, Bože, nebo Bože, nebo Bože, já nevím jak, nějak takhle, ale já chci křísit mrtvý. A ty jsi velký Bůh a ty jsi Bůh vzkříšení z mrtvých, já chci křísit mrtvý. A takhle se modlila. Ona zkrátka chtěla vidět Boha na scéně. Ona nechtěla vidět, jak jedná jenom ona ve své síle, ale jak jedná Bůh ve své síle. A to je úplně legitimní, že ty chceš vidět Boha, jak dělá zázraky. To není k tomu, aby ty si se zviditelnil, to je proto, aby Bůh dostal slávu a lidem bylo pomoženo. Haleluja. A pak jednou někdo zazvoní u jejich dveří. Přichází tam uplakaná žena a říká, můj chlapec. A ona, je mrtvej? A ona není. Škoda. Jenom vážně nemocnej. A ona šla, modlila se za něj a on byl uzdravený. Haleluja. Ale ona byla zklamaná tím, protože ona čekala na tu příležitost, jak někoho vzkřísit z mrtvých. A já jsem se smál. Říká, to jsem nečekal. Haleluja. Někdo zvoní, pláč. Můj chlapec je mrtvej? Jenom vážně nemocnej. Škoda. Tak příště. Poslouchej. Haleluja. V těch božích dimenzích jsou úplně jiné možnosti než v těch lidských dimenzích a ty zakoušíš ve svém životě to, že haleluja, když ty si trošku namočíš hlavu do nebe, že pro tebe věci, kterých jsi se dřív bál, začínají být atraktivní v tom, že se těšíš. Haleluja, jak to zase vyřešíš. Dneska tady Robert mluvil o Davidovi a Goliášovi a to byl typický příklad toho, haleluja, jak víra je naprosto mimo čas. David v té době nebyl znovu zrozený, ale on komunikoval s Bohem. My jsme ve výhodě, my už máme Boha v sobě, on měl Boha na sobě. Haleluja, on měl Boha na sobě. A on říká, ty na mě jdeš skopím, ale já jdu proti tobě ve jménu Hospodina zástupů, co se tady směješ, Boží armádě. A on nevypadal jako chudinka, on zkrátka vyběh a víš, co v jeho životě bylo nejvýznamnější, že on do toho nešel sám, ale s Bohem.
A proto on byl smělej. Haleluja. Já ti něco prozradím. Ty věci, které Bůh ti odkryl, tak ty do nich potřebuješ jít s Bohem, protože když do toho půjdeš sám, tak se rozbrečíš a skončíš. Ale jestli do toho jdeš s Bohem, tak ty si to budeš užívat a dokonce poběžíš vstříc tomu, aby si zničil ďáblův skutek. Haleluja. Ty budeš mít chuť to zničit ve jménu Ježíše Krista. To produkuje ta boží smělost. Haleluja. Někdy ty čelíš nějakému problému a ty problémy na zemi jsou, protože my žijeme ve světě, my nejsme z tohoto světa, ale žijeme ve světě, který se ve zlém topí a ďábel tady používá lež a on touží potom, aby lidi mu zkrátka otročili v tom, že žijí lež. On lže o lidech, on lže o situacích, on lže o tom, že Bůh není mocen. A ty čelíš a budeš čelit různým výzvám v životě. My tady nejsme církev, která by tady malovala, haleluja, úplně jiný obrázek o světě, ve kterém žiješ. My jenom, haleluja, říkáme, že nejsme z tohoto světa, ale tady v tom světě budeš mít výzvy. Budeš mít příležitosti, jak lidem odpustit, lidem, kteří ti ublížili. A mít je rád a žehnat jim. Dneska Robert tady řekl, že Bůh mu řekl, terorismus, nemodli se jenom za oběti, modli se i za agresory. Protože agresor je taky člověk, který potřebuje přijmout Ježíše. Možná ještě víc než ta oběť, protože ta oběť za stolik neškodí a ten agresor, když se obrátí, tak haleluja, přestane série jeho ďábelských skutků. Haleluja. Když se církev modlila za Saule, který systematicky likvidoval církev, on vyváděl ty věřící z domu, dával je do vězení a zkrátka měl plán vyhlazení církve. A byl v tom, haleluja, stále produktivnější a lepší, měl zkušenosti, kde ty křesťany vyšťourat, odkud je vytáhnout a pak je zavřít, aby dál nešířili ten blud o Ježíši Kristu. Saul to měl rozjetý ve velkým. A církev se modlila, protože ona chápala, že není potřeba se modlit jenom za přátele, ale že je potřeba modlit se i za nepřátele, protože Bůh je miluje stejně tak jako přátele a chce, aby byli zachráněni. Haleluja. Bůh miluje každýho. A přirozená mysl ti dovolí se modlit za ty, kteří tě mají rádi. Mě dovolí přirozená mysl modlit se za Jardu, protože vím, že on mě má rád, že jo. Řekni to, prosím tě. Říkal, že ano, sice se to neslyšeli, ale... ale jestliže někdo se mi směje každý den, že jsem náboženský fanatik a dělá mi zlé v životě zkrátka rozšiřuje to všude a dál to do televize a dál to na internet a všude visejí plakáty, hrubý je fanatik a do blázince s ním, když si to ten člověk dělá, tak víš, co je způsob, jak učinit to, aby to přestal dělat, modlit se za něj a pak on se obrátí a bude dělat jiný plakáty. Ne, hrubý je fanatik, ale Ježíš je pán. Ježíš je láska, Ježíš mě zachránil, haleluja. A tak, jak svoje údy vydával nepravosti, tak je bude vydávat spravedlnosti. Jestliže tě někdo kritizuje, tak není potřeba jít do něj kritikou a obhajovat se někde, protože stejně čím víc se obhajuješ, tím víc on má inspiraci pro ještě větší kritiku. Haleluja. Víš, co je lepší? Modlit se za něj, to je boží způsob. Ježíš řekl, to umí každej, ale mít rád toho, kdo tě má rád. Ale já vám říkám, že přichází boží království, který miluje své nepřátele. Haleluja. A to je pánové, bez víry úplně nemožný. Haleluja. Haleluja, to je zkrátka taková specialitka, taková lahůdka božího království a Boha Otce, který má bezpodmínečnou lásku. Takže vy si pofrčíte na vlně, miluj své nepřátele, což my vůbec nejste schopný. A oni koukali. A možná v hlavách se jim motala myšlenka, to není možný. To není možný. A Ježíš jim řekl, co je nemožné u lidí, je možné u Boha, pánové. Haleluja. A oni, aha, tak to jo, to jedině tak. Ale sami to nejsme schopní dělat. Haleluja. Takže
Ty jsi člověk, který žiješ ve světě, ale nejsi z tohoto světa a ty, haleluja, děláš věci jinak, než dělá tento svět. Ty se nebojíš problémů, ale ty, haleluja, víš, že ty problémy nejsou větší než tvůj Bůh. Tak. Víš, co to poskytuje? Boží smělost? Ona poskytuje úroveň, kde ty neříkáš, ten problém je větší než já. Protože skoro každý problém je větší než ty a já. Haleluja. Někdy stačí maličkost a ty říkáš, to je konec. Někdy stačí blbej pocit po ránu a ty říkáš, to je strašný. A to jsou maličkosti. A ty se nikdy nesníš na tu úroveň, že ten problém je větší než já. Poslouchej, někdy lidi říkají, mě problémy přerostly přes hlavu. Poslouchej, v životě Domči to je 13 problémů, který jí přerostou přes hlavu. V životě Mirka je to 30 problémů, on je větší. Nikdy neříkej, že ti problémy přerostly přes hlavu, protože, haleluja, to není vůbec podstatný. Víš co, haleluja, je potřeba přemýšlet, že tvýmu Bohu nikdy tvoje problémy nepřerostou přes hlavu. On je největší, haleluja, on zkrátka není ten, kterému mi něco mohlo přerůst přes hlavu. On je větší a ty počítáš s ním, on žije v tobě, on žije skrze tebe, haleluja. Jestliže lidé říkají, mě to přerostlo přes hlavu, oni nepočítají s Bohem, ale ty počítáš s Bohem, že on žije v tobě, ty ho znáš, jak on je dobrý k tobě, haleluja. A ty si můžeš užívat, haleluja, ty věci, které přichází a vypadají negativně a říkáš si, ha, tak se ještě pár, haleluja, problémků přijďte. A pak vás všechny najednou, píš, haleluja. Může být film, já ho neviděl ještě, možná vy jste ho viděli, kde jsou nepřátelé a pak jsou tam ty spravedliví. A teď ty spravedliví mají nějakou hezkou pastičku. A teď ty nepřátelé přichází a teď ti spravedliví, jak mají tu pěknou pastičku, tak si čekají, až tam přijdou všichni ty nepřátelé, bez výjimky, a pak se past sevře. A je to vyřešený. Všichni lupiči jsou ve vězení. Haleluja. A co? Maxi Pesfík? Jaký díl? S těma lidojedema, to už se zapomněl. Ano. Tak, a teď sleduj, jestliže ve tvém životě se kupí problémy. Haleluja, tak je nech, ať se kupěj. Ať se pak nemusíš zabývat dlouhodobě s každým zvlášť, ale ať to pak, ale bez jedný vody na čisto, haleluja. Haleluja, haleluja, to je pohodě, když přibývají různé nepříjemnosti a špatné zprávy, protože pro tvého Boha není žádný problém, je odpinknou najednou. Stalo se ti někdy v životě to, že se toho nakupilo víc a pak najednou pink, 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 pink a jak jsme byl vyřešený ten jeden, tak odpadávali ty další, haleluja, to je Boží plán, ale haleluja, člověk potřebuje přemýšlet, že Bůh je to řešení, že Bůh je větší, že ty, haleluja, nejsi ten, kdo to má vyřešit, ale že ty jsi ten, který dovolí Bohu, aby to Bůh vyřešil, haleluja. A Bůh čeká, až mu to lidi dovolej. Nenech se vykolejit tím, že problémy a zprávy strašej a říkaj, že tě to zlikviduje a zničí. Zkrátka přemýšlej tím obráceným způsobem, protože jsi obrácený člověk, můj Bůh je větší a mě nemůže nic zaskočit, protože mého Boha nemůže nic zaskočit. Haleluja. Je úplně v pohodě, když se stane něco, co jsi nečekal. Řeknu vám vtip, který znáte, který se mi moc líbí a použiju ho. Protože tvoje mysl, ona je nějak nastavená a ona některé věci vůbec nečeká a někdy ti připadá, že věci se komplikují a pak se ještě ultra zkomplikují.
Nebudu se vás ptát, jestli se vám to někomu stalo, mě někdy, jo, haleluja. Ale nemusíš být zoufalý, nemusíš být z toho vyvedený z míry. Řeknu vám ten vtip. Všichni z toho už slyšeli, protože už tady říkám asi po třetí, ale je hezký a je takový názorný. Dědečkovi koupili k jeho 90. narozeninám let v letadle. A bylo to letadlo akrobatické. A dědeček ten dar přijal, protože byl věřící a měl rád dobrodružství s Bohem. A když se vznesli a odlepili od země a ten pilot udělal nějaký, jak se jmenují ty loping, výborně, a tady máme poradce, loping, tak zezadu, jo, co to je loping? Jo. Takže paráda, to si necháváme na poličce loping, jo. Takže takhle jako jenom střemhlav stoupal. To je co? Co? Stoupání, výborně, díky, haleluja, za asistenci. Takže když ten pilot stoupal, tak ze zadu se ozvalo, to jsem čekal. Pak ten pilot zase střemhlav klesal, to se jmenuje jak? Klesání, jo. Výborně, takže když takhle klesal, tak zezadu slyší, jak dědeček říká, to jsem čekal. A pak ten pilot řekne, to je ale odolný dědeček, to je nějaký hluboce věřící dědeček, tak uděláme ten loping. A když ho udělal, tak zezadu se ozvalo, to jsem nečekal. A teď, když přistáli, tak ten pilot se ptá toho dědečka, vy jste velmi odolný. A co to mělo znamenat, ten váš komentář? On říkal, no při tom stoupání, to, že se pokadím, to jsem čekal. Při tom klesání, že se pozvracím, to jsem taky čekal. Ale že mi to při tom lopingu nateče do helmy, to jsem nečekal. A tvůj život ti může poskytnout i někdy situaci, že si říkáš, to jsem nečekal. Haleluja. Protože ty už si prožil spousty věcí a tebe už málo co překvapí. A ty si říkáš, jo, to jsem čekal. Znám ďáblovu taktiku, znám ty všechny jeho vynálezy, jak mě chce odradit, ale tohle to odpinkávám takhle, to je v pohodě, tohle to taky. A čím díl jsi na zemi, tím méně jsou ti jeho myšlení ďáblova neznáma. Ty zkrát, nebo známa, ty znáš to, jakou taktiku on volí, aby tě odradil, aby tě nějakým způsobem poškodila. Ty se tomu bráníš. Ale jak žiješ s Bohem, asi smělejší v tom, co děláš se svým tátou, haleluja, tak ďábel vymýšlí nový taktiky a teď poslouchej, i přesto, že do tvého života přijde něco tak mimořádného, že jsi to vůbec nečekal, to neznamená, že to je větší než tvůj Bůh. A víš, co je síla? Že každým útokem, který ďábel udělá na tvůj život, ty se stáváš silnějším. Protože ty zjišťuješ, že tvůj Bůh je větší a máš zkušenost, jak se to odrazilo. Haleluja! Od štítu víry. Co 14 dny jsme tady mluvili o tom, že ty máš štít víry, který má moc uhasit všechny ohnivé šípy toho nešlechetníka ďábla a že ty jsi za tím štítem, že ty nejsi blázen, aby si chodil před ten štít a stal se z tebe ježek. Ohnivej, haleluja. Ty jsi zkrátka za tím štítem a tam si dáváš kafíčko a jenom slyšíš, jak to tam, haleluja, se zapichuje a ty si tam bezpečí. Dobrý, miláčku, uvařím ještě jedno, haleluja. Ten štít víry má schopnost uhasit veškeré šípy toho nešlechetníka ďábla. Ty jsi za tím štítem a jestli přijde situace do tvého života, která je pro tebe nečekaná, která je na tvoje pomyšlení v tom negativním slova smyslu. I přesto Bůh je větší. A jestliže ty, haleluja, do toho jdeš s Bohem, tak ty máš zkušenost, která tě dostane třeba někdy o poschodí, víš, ve tvé smělosti čelit různým nepřátelským okolnostem.
Haleluja. Víš, co je perfektní, že víra roste, víš kde? Ne v posilovně, ale v životě. V boji, haleluja, který je vítězným bojem, haleluja, který o tom mluvil Robert, ale zkrátka dochází k tomu, že ty jsi člověk, který zjišťuje, že jsi schopen odrazit věci se svým Bohem, které by tě dříve převálcovaly, které by tě dříve rozložily. Haleluja. A jak ty zjišťuješ, že jsi schopen, tak máš zkušenosti víry a těma zkušenostma víry, oni rostou svaly víry a ty jsi smělejší ve víře a jdeš do věcí, do kterých by si dřív nešel i přesto, že tě Bůh do nich zval. Haleluja. Nenech, aby problémy, haleluja, znechucovaly tvůj život. Víš, co dělají z problému potravinu své víry? Káleb, starý chlap, když šli do zaslíbené země, většina Izraele říká, jsou tam obrové. A on ve svém pokročilém věku říká, dejte mi ta hrazená města, já jdu na ně se svým Bohem. Haleluja. A problém je tady pro tebe, úžasná příležitost, aby se posílili svaly víry. Protože když věříš, tak Bůh jedná. A když Bůh jedná, tak se děje vítězství. A když se děje vítězství, Bůh dostává slávu. A když Bůh dostává slávu, haleluja, tak ty jsi připraven pro další vítězství. My chodíme od vítězství k vítězství, od víry k víře a my vidíme, že za vším stojí Boží milost. Haleluja. Bůh nepotřebuje, aby ty si vymyslel strategický plán, jak to vyřešit. Bůh potřebuje, abys mu věřil a následoval to, co on ti říká. Haleluja. Víra to není pasivní záležitost. Víra to není, že ty sedíš na židli, až tam prosedíš díru do té židle a nezvedneš se z ní, my vírou chodíme a Bůh ti dává instrukce, kam máš jít, kam nemáš jít, co máš dělat, co nemáš dělat, s kým to máš dělat, s kým to nemáš dělat a to jsou kroky víry, které jsou postaveny na tom, co Bůh ti řekl. A to zásadní je, aby ty si věděl, co Bůh ti řekl. Haleluja. A to už není o tom, že ty si zkrátka něco od někoho slyšel, ale to je o tom, že ty jsi to slyšel od Boha. A on k tobě mluví. Lidi si někdy říkají, to je strašně těžký slyšet od Boha. Já vůbec nevím, co mi Bůh říká. Já nevím, co je Boží vůle pro můj život. A oni mají ve své hlavě nastavenou rovnici, která říká, je to těžké. A oni potom to vidí, že to je těžké. A oni potom, i přesto, že Bůh k ním mluví, tak to nevyhodnotí jako hlas od Boha, ale vyhodnotí to jako nějaký jiný hlas. Ale skutečnost je taková. Ty jsi dítě nebeského Otce. A až se jim narodí dítě, oni ho budou učit, víte jak, mongolsky. Oni normálně mu budou říkat všechny slova z mongolského slovníku a pak na něj, až ono se naučí tu mongolštinu, oni začnou na něj mluvit česky. A to dítě bude úplně zmatený. On bude plynule mluvit mongolsky a oni na něj potom začnou česky a ono vůbec nebude vědět. To oni neudělají. Protože oni ho normálně budou učit česky, aby jim rozumělo. A takhle někdy lidi vidějí Boha. Bůh mě naučil mongolsky, teď ke mně mluví česky a vůbec nechápu, co mi říká. Ale Bůh, on není blázen. On mluví ke svým dětem tím jazykem, který mu oni rozumí. My to taky tak děláme. Já vůbec na svoje děti nemluvím anglicky, protože to neumím.
A jestliže oni na mě mluví anglicky, tak já nevím, co říkají. Jednou jsem byl ve vězení a měli jsme tam shromáždění a teď tam přišli, dva Romové, každý z jiného oddělení. A teď si vlezli do rohu a povídali si romsky. A možná vymysleli nějaký nový projekt. Já vůbec nerozuměl, co říkají a nemohl jsem do toho zasáhnout. A já nevím, jestli tam šli za Bohem, nebo jestli si šli domluvit kšeftík. Ale zkrátka, oni mluvili jazykem, kterým jsem nerozuměl. A co? A nevím, jestli jsem přispěl skrze to shromážení k nějaký nekalosti, já nevím. Ale já, nebo třeba si říkali, jak se mají rádi, já nevím, fakt jsem jim nerozuměl. Ale ty svýmu Bohu rozumíš, on je tvůj táta, on mluví tvojí řečí. Bůh nemluví nikdy nesrozumitelně, on mluví srozumitelně. A jeho děti mu rozumí. A ty se potřebuješ vidět jako nové stvoření, které rozumí svému Bohu. A ty třeba tvoje hlava ti říká, nerozumím, já nevím, co mám dělat. A ty řekneš, já rozumím. Já vím, co mi Bůh říká. A to tě uvolní natolik, že pak najednou začneš vidět, aha, tak tohle je Boží hlas. Jestliže ty intenzivně pracuješ na tom každý den, haleluja, že se úplně naplno věnuješ tomu, že vůbec nerozumíš, co ti Bůh říká, no tak ve tvé hlavě se stane předsudek, hradba. A když Bůh mluví k tobě, říká ti, jak tě miluje a co máš dělat a co pro tebe má, tak ty tam máš předsudek. A to je hradba, přes kterou to nejde. A jestliže ty jsi úplně v pohodě, uvolněně říkáš, já jsem ovečka mýho otce, který je můj pastýř. On za mě položil svůj život. A on ke mně mluví, protože mě miluje. A já mu rozumím. Tak víš, co se stane ve tvý hlavě? Víš, není problém srdce. Problém je hlava, srdce máš nový. A ta hlava to chce filtrovat a chce odfiltrovat to dobrý a nechat to špatný, a když není proměněná Božím slovem. A ty si můžeš, haleluja, úplně užívat to, že si říkáš. Jo. Ty si zkrátka rozvíjíš svoji citlivost na Boží hlas tím, že říkáš, já vím, co mi Bůh říká. Já mu rozumím. Já přesně vím, co on ke mně mluví. Aleluja. A najednou tvoje hlava řekne, asi jo. A pak máš pár zkušeností. A pak si totálně vychutnáváš, jak tě Duch Svatý vede, jak ti říká, haleluja, jak ze tvého nitra vybublá taková informace. A ona ti řekne, jdi do té věci. A ty úplně si nadskočíš a řekneš, jo, pane, haleluja, tohle mi nezjevilo tělo a krev, ale Duch Svatý, haleluja. A vychutnáváš si vedení Duchem Svatým, protože si odbrzdil limit v hlavě, na kterým si možná pracoval, anebo si byl inspirován jinými lidmi. Já jsem viděl křesťany, oni jsou třeba 25 let, žijou s Bohem a říkají, já vůbec nevím, co mi Bůh říká, prorokuj mi. No já mu budu prorokovat. Pán praví. Já, ty víš, co ti říkám. Amen. Oni pořád hledají někde okolo. Prorok, znamení. Bůh žije v tobě, tak co se bude namáhat a bude ti dávat znamení, když ti to může říct přímo. Máme doma 4 děti. A teď občas musím něco říct i svý ženě. Třeba přijdu pozdě, nebo nepřijdu, nebo jsem živej, nebo něco takového. Ještě existuju. Teď jsem byl 3 dny na konferenci a měl jsem takový předsevzetí, že třeba občas zavolám, ale myslím si, že jsem měl většinu času vypnutý telefon a nezavolal jsem, ani když jsem jel domů. Najednou jsem odemknul, byl jsem doma a oni mi řekli čau. A lidé zkrátka to komplikujou. A
teď já ti řeknu něco úplně praktického a za chvilku skončíme. Když já potřebuji říct Irence, že jsem dostal vejplatu a že jí chci dát, tak já to neudělám tak, že zavolám Domče do Liberce, ať ona zavolá Fildovi do Prahy, ať Filda zavolá Tymíkovi na Dobříš, ať Tymík zavolá Vikče, která nemá telefon, do první B, a ať Vikča potom to řekne paní učitelce v družině a paní učitelka v družině, ať to řekne třeba starostovi našeho města Stanislavovi Vackovi, a Stanislav Vacek, ať to zavolá do Bílého domu, jak se jmenuje americký prezident, Barack Obama, díky, haleluja, Barackovi Obamovi, a haleluja, ten ať to zavolá Binovi Ládinovi, ten už asi ne, a tam bychom skončili, protože on už není, haleluja. A ten Bin Laden, který už není, ať mi to vyřídí, že ať to vyřídí z mý ženě, že já jsem dostal vejplatu. A já ti říkám, že tak to nikdo nedělá. Když potřebuji říct ženě, dostal jsem vejplatu, tady ti ji nesu, tak já jí to normálně řeknu a dám jí to. A ona si ji vezme, je to vyřešený. Haleluja, žádný problém. A teď sleduj, Bůh žije v tobě. Ty jsi ho přijal, ty jsi mu řekl, Bože, já přijímám Ježíše jako svého pána a spasitele. On se zabydlel v tobě, on v tobě bydlí, dal ti nové srdce a on k tobě mluví přímo. A je to jednoduchý. Ale hlava se to snaží někdy komplikovat. Mámo, co si myslíš o té situaci? Já si myslím, že ne. Víš, co ti řeknu, každý člověk je omylnej. Ona mi může říct, já se jí zeptám, ale mámo, mám si vzít tadyhle tu Němcovou? A máma, já myslím, že ne. Protože já pro tebe chci tu s větším věnem. Prosím tě, neptej se lidí. Možná ti lidi potvrděj to, co Bůh ti dal do srdce. A to je super. Ale neptej se lidí. Haleluja. Na Boží vůli. Protože proč by ti říkali lidi, když ti může říct přímo Bůh, ne? Někdy lidi přemýšlejí, že jsou tady nějaký ty boží mužové a ženy, což jsou někdy, někde. Haleluja. A že oni mají tu odpověď. Bůh má odpověď pro tebe a Bůh má odpověď pro mě, úplně osobní. Bůh je v tobě, on ti odpovídá. A ty nekoukej všude možně, kde co lítá nějaká odpověď, ale ta odpověď je v tobě, protože v tobě žije Bůh a on je moudrý, on je skvělý, on je nádherný, on ti odpovídá. A když ti Bůh odpoví, víš, co ty prožiješ? Pokoj a radost. Ty víš, to je ono, pane, to je úžasný. A když je odpoví člověk a souhlasí to s tím, co ti řekl Bůh, jen dobře. Ale když ti člověk odpoví a ono to je naprosto úplně něco jiného, než ty, co ty vnímáš ve svém srdci, tak měj toho člověka rád a vůbec ho neodsuzuj, ale hlavně se nepodřiď tomu, co ti řekl. I kdyby šel v autoritě, Pán pánů, největší Bůh, ultrabůh, největší Bůh, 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 ti praví, dej mi stovku. On bude vědět, že to není Bůh, protože Bůh by mu řekl, dej mu tisícovku. Haleluja, ne, prosím tě, nenech se vůbec oblbovat ničím. Ve tvém srdci je pravda, tvé srdce ti nikdy nelže, protože v něm žije Bůh. A on ti říká věci, které jsou nad tvoje pomyšlení a ty věci jsou ale proveditelné pouze s vědomím toho, že Bůh je s tebou a že on to udělá s tebou. A ty už nejsi já, ale ty jsi já a Bůh. A to je ta vychytávka na věky. To je ten důvod, proč ty jsi víc než vítěz. To je ten důvod, proč ty jdeš od vítězství k vítězství, od milosti k milosti a od víry k víře. A je to pohoda. Protože to nedrtíš ty,
ale drtí to tvůj úžasný, velký, nádherný Bůh, který tě miluje. Sláva Ježíši. Sláva Bohu. Poslouchej, já říkám amen. A já ti říkám, že já jsem z toho povzbuzený. A mám chutí do věcí, do kterých jsem předtím neměl chutít, protože Boží slovo, ono ti dává křídla. Ono ti dává chuť něco změnit, co nešlo. Protože v tom je Bůh s tebou.